Pohár BICZ Holding 2021 byl odstartován. 9 účastníků tohoto dostu se vydalo na trať dlouhou 3600 metrů. První překážkou kurzu je živý plot. Show Me The Money jako první, na druhé pozici Kraken, následuje Jacqueline Gatsby a Ragtime. V té druhé polovině potom následuje Giorgione, Cape Fletcher, El Candelon a Sophist, živý plot. Model Lesíka, hodně cválají směrem k Popkovickému skoku. Show Me The Money zjisté Ešet Praha s žukem Jaroslavem Miškou s náskokem zhruba 3-4 dálek na vedoucí pozici. Kraken je druhý. V tuto chvíli hodně čeká Popkovický skok. Bohužel nemáme ideální záběr z kamery. Byli koně za Lesíkem, Show Me The Money, Kraken a společně s nimi je tam Gatsby a ještě před nimi Giorgione a tohle Ragtime, El Candelon, Kate a Sophist. Na druhé pozici v tuto chvíli je Jacqueline. Máme za sebou malé zahrádky ve vedení Show Me The Money. Jacqueline na druhém místě, třetí Kraken, dále El Candelon a Ragtime je tam první pád a Cape Witcher ztrácí SC na anglickém skoku. Takže v dostu pokračuje pouze 8 koní ve vedení dvojice Show Me The Money a Jacqueline, dále Gatsby a Kraken, následuje dvojice El Candelon a Ragtime. Giorgione a Sophist pole uzavírají, živý plus příkopem, následovat bude Poplerů skok. Show Me The Money s žokem Jaroslavem Miškou stále na první pozici. Na druhém místě Jacqueline, těsně sledován Gatsby. Na čtvrté pozici Kraken, dále El Candelon, ten předpole zavírá Ragtime, s nepatrným odpolem potom dvojice Giorgione a Sophist, vypustí do hangáru. A na první pozici stále Show Me The Money, však na druhém místě, dále dvojice Kraken a Gatsby. Živý plot. Suchý příchod mezi přískami. Demany, Jacqueline a Gatsby, to je vedoucí trojice, která si vytvořila mírný náskok před čtvrtým koněm, kterým je Kraken, dále Ragtime, El Candelon, Giorgione a Sophist. V tuto chvíli se nám zrychluje tempo, blíží se nám poslední steeplechase skok, živý plot, následovat budou tedy potom ty skoky, řekněme umělé steeplechase skoky na travnatém oválu. První pozici je stále Show Me The Money, ale vnitřní stopou půjde na travnatý oval Gatsby, který tímto manévrem jde mírně do čela. Gatsby a Show Me The Money vedou si dvojice dále Kraken, Jacqueline, Giorgione má progres a posouvá se na čtvrté místo. V tuto chvíli Ragtime, naopak je tam pád. El Candelon ztrácí svého trenéra a jezdce v jedné osobě žokej Jaroslava Brečku, takže ani El Candelon se nepodívá do cíle. Předposlední steeplechase skok, Gatsby, Show Me The Money, Giorgione, dále Kraken a Jacqueline. Tu hlavní skupinku zavírá Ragtime, který se odpoutal teďka z té poslední pozice s velkou ztrátou, potom Sophist, oni půjdou do prostoru cílové roviny a je to tam hodně vyrovnané, ještě se můžeme těšit na pěkný závěr v cílové rovince. Poslední steeplechase skok, na první pozici Gatsby, zvnějšku Giorgione při bariéře Kraken, tak kdo to bude z této trojice, a nebo ještě ze zadu zautočí Ragtime, 200 metrů do cíle, Gatsby stále na první pozici, zvnějšku Giorgione, kdo to z této dvojice bude, Kraken se nevzdává, Giorgione a nebo zatím první Gatsby na první pozici, Giorgione na druhém místě a třetí Kraken, dále Ragtime a Jacqueline, Show Me The Money a Sophist.
Takto vyrovnané pole, které téměř společně současně točilo do prostoru cílové rovinky a které slibovalo dramatický souboj v cílové rovině, tak nakonec to až tak dramatické nebylo, protože Gatesby nenechal nikoho na pochybách v cílové rovině, že on je tím nejlepším v tomto dostihu. Gatesby s číslem 6, 4. Rizák Valach, zjistil doktor Charvat v tréninku Pavla Tumy s žokem Janem Odložilem. Neoficiálním vítězem dnešního pátého dostihu poháru BICZ Holding 2021. Na druhém místě sedmička Giorgione. Třetí